Tak, dneska si budeme povídat o parazitech a jejich vztahu k pohlavnímu výběru. Tahle problematika byla velmi populární v 90. letech a táhlo se to potom ještě dál a ještě dneska najdete hodně článků. Když jste si zadali do vyhledávače Evolution a Parasites, tak na vás vyběhlo spousta článků, jaký mají vztah paraziti k pohlavnímu výběru. Dneska to odeznělo nicméně, nebo z části odeznělo, ale ve skutečnosti jako pořád je to docela zajímavý. Není, že, neznamená to, že by se to vyvrátilo, ale prostě už to není tak moderní. Nicméně pořád je to zajímavá kapitola, jak evoluční parazitologie, tak vlastně evoluční biologie. Tadyhle je obsah, o čem si budeme povídat. Důležitý je, že si probereme jednak indikátorovou hypotézu a jednak handicapovou hypotézu. V obojí ukazuje, jak můžou paraziti vlastně souviset s pohlavním výběrem. Tak nejdřív... No. To, co evolučního biologa zajímá na pohlavním výběru, mimo jiné, nebo co je taková nejdůležitější otázka, je nikoli vznik těch epigamních znaků, těch pohlavně těch znaků, ve kterých se liší samci a samice. To je celkem jasný. Prostě pakli někdo vybírá samce, který mají vždycky ten nejdelší ocas, tak samozřejmě v průběhu času z generace na generaci prostě se budou rodit samci s delšíma ocasama, protože ty měli výhodu, tyhle ty. Ale co je zajímavý, je problém těch vzniku genů pro preferenci těch epigamních znaků. Protože prostě co nutí tu samici, že si vybírá podle takových někdy velice divných znaků, který dost často vlastně snižují viabilitu toho svého nositele. Prostě ty samci, který mají velikánský ocasní pera, viděli jsme toho páva na té původní stránce, tak ty prostě to mají těžký, špatně se jim lítá a může snadně jít sežrat nějaký dravec. Takže bylo vymyšlené několik hypotéz, které se snaží vysvětlit, proč teda vznikly, nebo proč jsou preferovaný, nebo proč se udržely geny pro preferenci takhle podivných znaků. Těch hypotéz je celá řada. Nebudeme je tady probírat, protože většina z nich nesouvisí s parazity. Jo, takže Fischerovská ubíhající selekce, to je prostě čistě jenom, že si vždycky vybírá toho nejnápadnějšího s těma největší expresí toho znaku a tím pádem pořád prostě z generace na generaci se ten znak zvětšuje, i když už od nějakého okamžiku začne být nevýhodný. Evoluční výtah, to je, že se vlastně geny pro preferenci šířejí zároveň s genama pro ten preferovaný znak, protože když si samice vybírá samce, který má nějaký konkrétní znak, tak je velmi pravděpodobný, že toho podle stejného znaku si ho vybrala jeho maminka. Takže on sám nese nejspíš nejen gen pro ten znak, ale i který zdědil od tatínka, ale i gen alelu pro preferenci pro tenhle ten znak. Takže když se objeví jakýkoliv gen pro preferenci jakýhokoliv absurdního znaku, tak se bude pomalu v té populaci šířit, když tam aspoň nějaký ten nositel toho znaku je, právě tím evolučním výtahem. Senzorický tah, to je, že třeba rozpoznává velikost, prostě má udělaný tak v mozku ty okruhy na analýzu zrakových podnětů, že třeba připadají delší, větší ty jedinci, který jsou dlouhý. Jo? Že prostě, i když třeba nejsou větší, tak tím, že jsou dlouhý a třeba
jsou jenom protažený díky těm ocasním perům, že vypadají tak dlouhý, tak ta samička si je vybere, že jsou prostě největší. Rozpoznání vlastního druhu, prostě ta samička se musí křížit ze samečky svého vlastního druhu a musí podle něčeho rozpoznávat, že tohle teda je příslušník mýho druhu. No a velmi často to takovej znak, podle kterého ho rozpoznává, vlastně, tak se stane tím preferovaným. Ty samci, který ho mají, tak samozřejmě spíš si je najdou ty samice a když ho mají hodně vyvinutý, tak ho snadněji najdou toho samce. Rozpoznají, že to je opravdu ten, s kterým se má pářit. No ale nás bude zajímat tadyhle 100 indikátorové hypotézy. A to jsou hypotézy, které říkají, že přítomnost toho znaku indikuje, že ten samec je v něčem dobrý. Jo, že má ještě nějaké další vlastnosti, které jsou výhodné. Může to být třeba, že jako je hodně silný a podobně. Jo, že prostě u slabého jedince se třeba neudělá tak velikánský paroží. Jo, nebo taky u parazitovaného jedince prostě se neudělá tak krásné jako nápadný ten epigamní znak. Takže takový znaky pro tu preferenci, pakli tam opravdu je tenhle ten vztah mezi tou kvalitou toho samce a mírou exprese toho znaku, tak není divu, že se ty geny pro preferenci toho znaku fixovaly přirozeným výběrem. Jo. A to, že teda ta samice skutečně si vybírá toho samce s tou velkou mírou exprese těch epigamních znaků, tak to tý samici přináší výhodu, protože nějakým způsobem třeba dostane kvalitní geny od toho samečka. To je jedna z možností. Ono totiž existují dvě možnosti. Tahle byla první, že se, to je hypotéza dobrých genů. Jo, ta říká, že je tam, že ten přítomnost nějakého hodně dobře vyvinutého epigamního znaku, třeba hodně dlouhý to, ty ocasní pera u nějakého toho bažanta, tak, nebo u toho páva, tak to říká, že teda ten jedinec má dobrý geny pro, já nevím, může to být třeba i pro rezistenci proti parazitům, nebo prostě má kvalitní, dobře sehraný genotyp, že teda má kvalitní ontogenezi a vznikne silný jedinec, s kterým je dobrý se rozmnožil. Takže to je HDG, hypotéza dobrých genů. A hypotéza dobrých rodičů, ta říká, že to ukazuje, že ten samec je v dobrým zdravotním stavu. Jo, on nemusí mít dobrý geny, ale třeba zrovna nepotkal parazita, a nebo prostě, nevím co dalšího, no nejčastěji právě tady připadají v úvahu ty paraziti. A to je výhodný v tom, že jako bude schopný, že nenakazí ty mláďata nebo nenakazí tu samici. Ukazuje to, on může mít špatný geny, ale to není důležitý. Důležitý je, že teda bude dobrý rodič, že teda nechcípne na nějakou nakažlivou nemoc, místo aby se staral o mláďata a zároveň ty mláďata nenakazí a tu samici nenakazí. Nejvíc těch prací se týkala, který studovali tenhle fenomen, se týkalo právě studia té hypotézy dobrých genů. Ale asi to byla chyba, protože se ukazuje, že existuje velmi docela silná korelace v případě, když studujeme parazity, které jsou přenosné, a když porovnáme tu korelaci s nepřenosnýma parazitama, jo, ty, které se přenášejí třeba opravdu přímým kontaktem, tak tam je ta korelace úplně nejlepší, jo, mezi
tou sexuální úspěšností a mírou parazitace. Takže to by ukazovalo, že opravdu jde o to, aby nenakazil ten samec ty mláďata nebo tu samici, a že teda asi ta hypotéza dobrých rodičů bude se vyskytovat v přírodě čas, nebo líp vysvětlí ten pattern, který v přírodě vidíme, než ta hypotéza dobrých genů. Ona, totiž ta hypotéza dobrých genů má určitý problém, už o kterém se vědělo dávno, ještě než se začali studovat vlastně paraziti. Prostě to, že běží, že funguje vůbec pohlavní výběr, že to může přinášet nějakou výhodu té samici, tak to je docela jako takový paradox. Zejména u některých druhů, třeba u těch, kde si ta samice vybírá samce na tokaništi. To je u celý řady ptáků, to tak je, že prostě všichni tetřívci se prostě slítnou na jedno místo, samičky tam tak nějak jenom sedějí a koukají a poslouchají a samci se tam producírujou a předvádějí, jak jsou dobrý. A po nějaký době se skoro všechny samice spářejí právě s tím nejúspěšnějším samcem, s tím jedným nejúspěšnějším samcem. No a tohle je jako problém, protože jako strašně rychle by se fixovaly ty alely pro tu maximální expresi toho pohlavního znaku. Jo. Takže by zmizela variabilita a už by to nefungovalo. Jo, pak, kdyby tam byl takhle silný výběr, a u některých druhů je, tak by to prostě nefungovalo. Prostě ty geny by se rychle fixovaly. Naproti tomu, když se jedná o něco, co se mění, ta selekční výhoda toho fluktuje v čase, což může být třeba adaptace na podnebí, na sociální postavení, anebo přítomnost parazitu, tak tam vlastně to, co je výhodný v jedné sezóně, může být nevýhodný v druhé sezóně a tím pádem se ten gen tam nemůže fixovat, protože ten vocas s nějakýma, prostě ten dlouhatánský vocas budou mít jednou samci, který jsou rezistentní na toho parazita, a po druhý samci, který jsou rezistentní na nějakého jiného parazita. Takže jde spíš o ten polymorfismus v těch znacích, ne v těch genech pro ty ocasní péra, ale jde o polymorfismus v těch znacích pro tu třeba rezistenci nebo odolnost proti chladu nebo naopak proti vedru. Tímhle tím způsobem se to nemůže zafixovat, protože se to mění ze sezóny na sezónu. Takže tím pádem se ukázalo, že jenom část těch vlastností může hrát roli při takovýmhle způsobu právě v té hypotéze těch dobrých genů. Jsou to třeba geny, které se uplatňují v ontogenezi, v kvalitě ontogeneze. Protože tam závisí, ta kvalita ontogeneze závisí na genotypu, na tom, jaký konkrétní geny se zrovna sešly u toho individua. A genotyp se nedědí, dědí se ty jednotlivé geny. Jo, ale genotyp sám se u pohlavně se rozmnožujících organismů nedědí, prostě ty geny se rozejdou a objeví se prostě zase úplně jiný kombinace, třeba u jiných rodičů se objeví ta samá výhodná kombinace. Jo, takže tam ta dědivost není a tam ta samice si může vybírat toho jedince s nejlepším genotypem. No, pochopitelně nedědí se to, takže tohle by hrálo roli především v
tom, při tom modelu dobrých rodičů. Prostě chce silného samečka, tak si vybere toho s těma nejdelšíma ocasníma perama nebo z nejširší černou skvrnou na hrudi, když je to síkorka, protože je jasný, že ten je nejživotaschopnější, má zrovna třeba nejlepší genotyp, zrovna měl štěstí, sešly se dobrý geny. Další takové jsou pochopitelně indikátory rezistence vůči parazitům. Buď nepřítomnosti parazitů, zase hypotéza dobrých rodičů, anebo genů pro rezistenci vůči parazitům. Tam už by to mohlo hrát roli ve obou těch modelech. Další dvě už nejsou tak dobře prozkoumané. Indikátory kvality zimoviště, to se ví, že mění se podmínky na těch trasách na zimoviště a zpátky u tažných ptáků. Někdy jsou na tom lepší ptáci, kteří lítají třeba, oblítávají v Středozemní moře zleva, jiný z východu, jedný ze západu a podobně, jako prostě těch letových tras je celá řada a nedá se říct, a kudy poletí, je dost často daný právě geneticky. Jo, takže někdy se vyplatí mít geny pro to lítat tamhle tudy, ale když tam vyschne zrovna nějaký napajedlo nebo tak, tak se to stane nevýhodným. Takže ty samice si vybírají ty samce, které vypadají, že jsou v nejlepším stavu a ty zřejmě letěly na zimoviště nebo ze zimoviště se vraceli s tou správnou trasou a tím pádem to budou mít i ty jejich potomci, tadyhle tu vlastnost. No a indikátory sociálního postavení, o tom se ví ještě míň, ale zase je jasný, že prostě to, co je výhodný, jaký vlastnosti jsou výhodný z hlediska sociálního postavení v jedné generaci, tak to můžou být úplně jiné vlastnosti než v nějaký další generaci. Jo, prostě to, co dobře fungovalo v demokracii, tak může být letální v diktatuře. Tak s tou hypotézou indikátorů parazitace přišel William Hamilton a Marlene Zuková v roce 1982. Byla asi jeho žačka. A tato práce byla strašně moc citovaná. A oni tam i navrhli, jakým způsobem se to dá testovat a byl tam i nějaký prostě první test. Bylo to docela legrační. No. Prostě ta první generace těch testů byla taková metodicky docela zábavná, protože si vždycky psali třeba barevný atlas ptáků, já nevím, Anglie, a nechali několik študáků ohodnotit, jaké je tam dimorfismus mezi samičkama, pohlavní rozdíly mezi samičkama a samečkama. A pak korelovali barevnost, velikost tady toho rozdílu s množstvím třeba prací o parazitech toho daného druhu. Jo, takže to byla vyloženě mezidruhové srovnávání, který dělalo lidi, kteří ty zvířata vůbec vlastně nikdy neviděli a jenom si prohlíželi hezký obrázky. A přitom teda ty práce jsou samozřejmě strašně moc citované, protože se ukázalo, že opravdu tam ta pozitivní korelace je u ptáků, o kterých se ví, že jsou hodně parazitovaný, tak prostě ví se, že je tam spousta parazitů, tak tam ta barevnost samců vůči těm samicím byla vlastně největší, ten dimorfismus. Tady vidíte, ta závislost vypadá docela jako
jako velmi, velmi pěkně. Tadyhle je to též, nemusí to být vždycky barevnost, víte, že sice lidi jsou vizuální, takže většinou si pod nějakým pohlavním epigamním znakem představějí teda nějakou kresbu, ale může to být i třeba komplexita zpěvu, složitost toho zpěvu, kterým ten sameček se předvádí před tou samičkou u ptáků, jako velmi, velmi častý, ale nejsou to samozřejmě jenom ptáci. Tady vidíte, když se zase odfiltruje filogenetická příbuznost, velikost těla a to, jestli teda hnízdili koloniálně a jestli jsou to migrující zvířata, takže vypočítají se reziduále, oni píšou kontrasty tadyhle z toho a koukne se třeba, jakou mají, jak jsou vybavený na boj s parazitama, tak tam najdeme zase moc hezkou závislost. Takže není potřeba, tohle už je ta druhá generace těch prací, taky se jednalo o mezidruhový srovnávání, ale už se koukali třeba na to, jak mají velkou burzu, fabriciovou burzu, což ukazuje opravdu, jak moc hrajou roli paraziti v přežívání těch jedinců. Zřejmě to funguje i u lidí, nebo jsou práce, které ukazují, že by to mohlo fungovat i u lidí. Prostě když se v různých společnostech, v různých kulturách nechali hodnotit prostě lidi do dotazníku měli vyplňovat podle jakých, co hraje roli, když si hledají partnera, tak se ukázalo, že tam, kde je hodně parazitů, tak hraje zásadní roli fyzická krása, atraktivita. Což v podstatě jsou vlastně ty pohlavně preferované znaky. No, je to otázka, jako ten korelační koeficient vypadá opravdu jako moc pěkně, ale jestli to tak jako je, těžko říct, teď jsem viděl nějaký práce, který tohleto, tenhle ten přístup jako docela spochybňujou. Ukazuje se, že prostě ta míra parazitismu koreluje s nějakýma věcma, které vlastně by mohly být tou primární příčinou, že to nejsou ty paraziti, ale že je to něco jiného. Ostatně mně se to taky stalo v jedné studii, když jsem chtěl vysvětlit pohlavní index v různých společenstev, tak jsem tam dal, jak se obvykle dělá, právě tu míru parazitace. A v okamžiku, kdy jsem tam přidal výskyt toxoplasmózy, který s parazitací pochopitelně jako koreloval, tak ten vliv té parazitální zátěže najednou spadnul v podstatě k nule. Že to všecko dělala toxoplasmóza, ty rozdíly v pohlavním indexu. Jo, takže člověk musí být hrozně opatrný, když se kouká na takovej znak, jako je míra parazitace. I když se odfiltruje kde co, samozřejmě odfiltrovali tady efekt zeměpisné délky, regionu, průměrného příjmu, takže prostě snažili se, ale neodfiltrujou všechno. Jo, klidně tam může být nějaký další faktor, který je zodpovědný za existenci i takhle silný korelace. Takže část těch studií, které
testovali tu indikátorovou hypotézu, tak, ta se, tak se zaměřili na, tu, na to mezidruhové srovnání a část se koukala na vnitrodruhové srovnání. Prostě u mezidruhového srovnání bychom očekávali, čím barevnější, tím víc parazitů, nebo spíš čím víc parazitů, tím barevnější. Ve vnitrodruhovém srovnání tam zase bychom očekávali pravý opak. Prostě když si vezmeme jednotlivý jedince, tak jestli platí tahle hypotéza indikátorová, tak ty, kteří jsou hodně parazitovaní, tak by měli být méně barevní. No, jak je to ve skutečnosti? Zdá se, že jo, že to tak platí. Tadyhle je jedna už docela stará studie na vlašťovkách, kdy teda se koukali na vlašťovky si dost často vybírají právě podle dílky těch ocasních per u toho samečka. No a koukali se, jak jsou ty jeho mláďata odolný proti parazitaci. Prostě vyčistili hnízda vlašťovek, tím, že vyndali vajíčka, strčili to do mikrovlnky a zabili tam všechny larvy nějakých roztočů a tak dále. A potom do každého dali 50 roztočů. Takže na začátku vlastně ty hnízda byly stejný a oni pak sledovali, jak jsou zablešený, zaroztočený ty jednotlivý mláďata v závislosti na tom, jak měl dlouhý ocasní pera ten tatínek. No a vidíte, že tam byla krásná takováhle závislost, že když měl dlouhý pera, tak opravdu ty jeho potomci měli málo roztočů. Vyzkoušeli, že teda ty vajíčka od toho dlouho ty vajíčka strčili do cizího hnízda, takže se o ně staral jiný tatínek a jiná maminka a ta závislost tam byla pořád. Důležitý bylo, jak měl dlouhý ocasní pera ten genetický tatínek těch mláďat, tak když je měl dlouhý, tak ty jeho mláďata, i když byly už v jiném hnízdě, staral se o někdo jiný, tak měli málo těch roztočů. No a když se staral ten dlouho, když se koukli, jestli je nějaká korelace mezi tím, kdo se stará o vajíčka a stará se o cizí vajíčka a množstvím těch roztočů, tak zjistili, že tam ta korelace nebyla. Takže to není tak, že by se ten s dlouhým ocasem byl schopný jako jim vyzobávat třeba lepší ty roztoče nebo něco takového. Ne, udělali všechny tyhle, obě tyhle potřebné kontroly a krásně to potvrdilo tu indikátorovou hypotézu. Já teda zmíním, že tenhle ten badatel publikoval opravdu strašně moc prací, byl hrozně slavný a pak teda byla dost těch prací zpochybněných. Já jsem snažil jsem si přečíst o tom případu, co šlo a mám takový pocit, že to bylo neprávem zpochybněný. Jo. Myslím si, že je to v pořádku, že většina těch prací je v pořádku a že byl zavržený neprávem. Samozřejmě nějaké věci tam jako úplně v pořádku nebyly, ale za to možná nemohl, nebo s velkou pravděpodobností nemohl, protože to většinu těch prací dělali jeho studenti a tu a tam prostě člověk narazí na nějakého flinka nebo i podvodníka mezi studentama a to se špatně odhalí. Nemůže, člověk jim musí tak nějak věřit. Takže ano, asi tam něco mohli najít, jako nějakou podivnost, ale ty desítky prací, spíš stovky možná prací, tak myslím si, že naprostá většina je v pořádku. Jo, ale můžete se setkat s výhradama k těmhle studiím.
Každopádně tenhle ten fenomén teda nestudoval jenom on a jenom na vlašťovkách, on to dělal hlavně na vlašťovkách a na zmích, co vím, ale těch modelů taky měl víc. Tadyhle je zase příklad úplně jiná studie, kdy teda studovali tyhle ty nějaký monogena na rybách a zase ukázalo se, že ty, kteří měli tu nejkrásnější kresbu a nejvíce dvořili těm samicím, ukazovali jim to, jak jsou krásně zbarvený, tak měli taky nejmíň těch parazitů. Jo, takže opravdu, když si samice vybrala toho samce s tou nejkrásnější kresbou tak, a co uměl nejlíp tancovat kolem ní, tak jako neprohloupila, protože byl rezistentní proti tadyhle tomu parazitovi. Tadyhle jsou síkorky. U síkorek přidali do hnízd blechy. Nejdřív všechny hnízda vyčistili zase tím, že je vrazili do mikrovlnky. Pak do některých hnízd přidali blechy a sledovali v další sezóně, jak je velký ten znak, podle kterého síkorky si vybírají nejvhodnějšího partnera, konkrétně šířka toho černého pruhu na ty černé pásky na hrudi. A zjistili, že opravdu tam, kde ty buď jak samci, tak samice prostě během ty hnízdní sezony trpěly tím, že prostě okusovali blechy, tak v té další sezóně se jim zmenšila ta páska, měli ji menší, takže prostě zase ty budoucí partneři mohli si rozpoznat, kdo je rezistentní vůči blechám, nebo teda spíš, no, kdo byl okusovaný blechama. To jednak může ukazovat rezistenci, ale za normálních podmínek, ale v podstatě je to tu sílu, tu míru parazitace, jako, která tam na začátku byla. Důležitý je, že teda ty ptáci byli zdraví. To nebylo, že by je to vysílilo tak, že by prostě opravdu byl v nějakém zuboženém stavu. Váha ani intenzita toho žlutého zbarvení nebyla nějak ovlivněná, ale ten znak, podle kterého si fakt vybírají, tak ten hrozně citlivě reagoval na tadyhle, na tu parazitaci. Zahavy formuloval a moc Zahavy, izraelský vědec, formuloval hypotézu výkladní skříně. Ukázal, že mnohý z těch znaků, podle kterých si ty samice vybírají, ohromně dobře právě indikují přítomnost parazitů. Jo, že třeba si vybírají nějaký ty, nevím, co je to za antilopů. Vidím, že tady má tmavý proužek, takže ano, je to určitě nějaká ta antilopa nebo gazela, nevím jaká, tak si vybírají podle toho obřitku. To je prostě ten bílá plocha kolem žitního otvoru, což je jako takový dost velký handicap, protože v okamžiku, když má to zvíře nějaký červy nebo i třeba nějakou jako střevní bakteriální jako nemoc,
tak udržet si ten obřitek bílej je docela těžký. Jo, že prostě tam se snadno uvidí, když je něco špatného. Tady u těch opic zase vybírají podle velikosti obličeje a velikosti tadyhle, nebo prostě podle velikosti hlavy. Ale přitom tím znakem, který musí mít ty hodně preferovaný samci, je tadyhle taková hříva kolem dokola. A nějaký ty lvíčci, nebo jak se tohle jmenuje, tahle opice. A ta opticky zmenšuje tu hlavu. Takže když nějaký opičák vypadá, že je velký, a přitom ještě má tenhle handicap, jo, to, co zmenšuje opticky tu hlavu, tak to musí být zatraceně dobrý. No, on říká, Zahavi taky říkal, že v podstatě je to podobný efekt jako ty nebezpeční pistolníci na Divokém západě, když prostě chtěli, aby prostě si na ně vůbec nikdo ani netrouf, tak když vstupovali do lokálu, tak místo, aby teda drželi ruku na pažbě pistole, tak měli takhle zastrčený ty prsty, ty palce za opasek, minimálně ve filmech, jestli to bylo i v reálu, těžko říct, aby ukázali, že prostě jsou tak dobrý, že si můžou dovolit i tadyhle sto, jo, že prostě, hele, on se dožil, on žije a přitom si dovoluje tadyhle sto, tak to vůbec ho nebudeme drahaždit, protože zřejmě musí být strašně dobrý, když i přes tenhle ten handicap jako ještě chodí a je naživu. U celý řady antilop není jenom důležitý ten obřitek, ale oni v okamžiku, kdy teda zblejsknou toho geparda, který se chystá zaútočit a měli by utíct, tak místo, aby to napálili pryč rovnou, tak začnou vyskakovat na místě do vejšky. Jo, a tím v podstatě říkají tomu gepardovi, hele, koukni se, jak jsem dobrá, jako já mám tolik síly, že prostě ti zaručeně uteču, koukej si najít někoho jiného. A skutečně ten gepard vlastně si vybere jako tu gazelu, která místo skákání do vejšky začne hned prchat. Jaký znaky se můžou stát tím indikátorem kvality? No, musí to být ty znaky, které jsou nákladné, které se nedají snadno falšovat. Jo, protože jinak samozřejmě by se brzo objevily nějaký geny, které by způsobily, že se jako budou exprimovat ty pohlavně preferované znaky i u jedinců, který budou slabí. Jo, takže to musí být něco, co opravdu je nákladný, co si můžou dovolit jenom ty, kteří jsou opravdu silní. U ptáků třeba tam víme, že je drahé a levné zbarvení. Levný je to nejhezčí, takový to jako nějaký ty kovově lesklý a takový věci, kde je to daný strukturou těch toho peří, nikoliv teda nějakým barvivem. Naopak drahý většinou jsou takový ty žlutý barvy nebo oranžový, kde teda jsou to vlastně karotenoidy. Jo. A karotenoidy ty v přírodě jako se těžko získávají. Musí ten pták získat z potravy a tím pádem musí být hodně dobře živený. A ještě k tomu, když je vkládá do toho zabarvení, tak jako si snižuje vlastně obrany schopnost proti některým patogenům. A to znamená, že jenom pták,
který má opravdu dobrý geny pro rezistenci, si může dovolit do toho investovat, jinak prostě chcípne, protože ho něco sežere. Ty paraziti ho třeba sežerou. Takže, aby to nebylo falšovaný, musí to být pro toho svýho nositele nákladný. Tady u lejsků třeba ty samičky si vybírají samečky podle velikosti té bílé skvrny na čele, jo, u toho lejska bělokrkýho. A jako to je něco, co by člověk řekl, že je levný, že to je vlastně čistě jenom strukturou toho peří, ale ono to má sebou přináší údajně jako náklady v tom, že ten samec, který má to velkou bílou skvrnu, tak díky odrazivosti světla tak hůř vidí. Tak musí být zatraceně dobrý, když i s tímhletím handicapem, že má velkou skvrnu, se dožil reprodukčního věku. Jo, dožil se té sezony, kdy si samice vybírají. No a zase tahle ta skvrna se mění v závislosti na tom, jak, jakým je dobrým zdravotním stavu. Tady to nedělali tím, že by jim tam přidávali blechy do hnízd, tady jim prostě přidávali nebo ubírali vajíčka. Takže když jim ubrali vajíčka a oni se nemuseli starat o tolik mláďátek, tak po té sezóně nebo v další sezóně se jim těm samečkům udělala větší skvrna. A když naopak jim tam přidali vajíčka, takže byli úplně vyřízený po té sezóně, když se museli starat o víc mláďat než obvykle, než je to optimum, tak se jim zase ta skvrna zmenšila. Takže zase ukazuje to kondici toho zvířete. Tady příklad selvama. Samice si vybírají podle velikosti té hřívy a přitom hříva představuje hodně velký handicap pro toho lva, pro toho samce. Jo, když má velkou hřívu, tak když jsou horký dny, tak prostě s takovou šálou se nedá vůbec pohybovat po té savaně, protože by se přehřál. Jo, takže oni skoro nežerou. Tady je vidět, jak čím je větší ta hříva. To je ne, tady není velikost hřívy asi. Tady je jenom prostě samci mají hřívu a když je vyšší teplota, což je tady, tak skoro nežerou. Jo, tady je velikost břicha, měřili, odhadovali. Nevím, jak se lvům v přírodě měří velikost břicha, ale asi to nějak jde. Tak je vidět, že prostě, když bylo horko, tak byli furt hladoví. A týkalo se to teda lvů, který měli tmavou hřívu. Jo, ty s tou světlou hřívou zase na tom byli trošičku lepší. Nebo výrazně lepší. Tak v 92. tihle ty dva, já myslím, že jsou to pánové, ale jistý si nejsem, přišli na to, že přišli s hypotézou imunokompetenčního handicapu. Tvrdili, že exprese mnoha genů, mnoha epigamních znaků je podmíněna nebo koreluje s koncentrací steroidních hormonů. A zároveň steroidní hormony snižují imunitu. Takže když ten jedinec má jako hodně exprimovaný ty pohlavní znaky, tak musí mít
hodně steroidních hormonů, ale zároveň kvůli tomu má malou imunitu. No, takže opravdu jenom ty hodně rezistentní si můžou dovolit takovejhle handicap. A hodně silní jinak prostě si můžou dovolit tenhle ten handicap. Skutečně těch prací bylo uděláno docela dost, který fakt ukázali, že je tam nějaká korelace mezi hladinou testosteronu nebo poměrem testosteronu vůči třeba kortizolu. Já nevím, co tadyhle brali ten poměr, jo, před pokusem a po pokusu. Takže tam, kde opravdu byl vysoká hladina toho testosteronu, tak tam bylo mnohem víc těch parazitů. Jo, tohle je jenom taková kontrola, na to nemusíte koukat, důležitý je tenhle graf. Skutečně tam prostě ta souvislost mezi testosteronem a tou parazitací zřejmě je. Tahle je čistší studie, tam skutečně vrabcům dávali implantáty s testosteronem a ty, který byly takhle zmanipulovaný, tak měli vyšší dominanci, udělala se jim větší skvrna na hrdle, ale taky byli víc parazitovaní. Těch studií samozřejmě bylo postupně uděláno spousta. V roce 2017 Fo et al. Tak udělali metastudii, vzali všechny ty práce, které se jim podařily nazbírat a koukali se, jestli tam ten efekt skutečně je. Tak ty manipulační studie, to bylo třeba s těma vrabcema, jak se jim dával ten implantát, tak ve většině případů opravdu tam ten efekt byl. Jo, tady vidíte, tohle je shrnutý, to je prostě ten celkový R, prostě R 0 by bylo, že ta závislost vodorovná, že tam žádná závislost není. A korelační koeficient kladnej by říkal, že je tam pozitivní závislost, negativní korelační koeficient, že je tam negativní závislost. A skutečně je vidět, že je tam negativní korelace, vypadá to docela pěkně. Ve všech těch studiích opravdu nějaký ten efekt našli a skoro ve všech studiích ten interval spolehlivosti nezahrnoval tu nulu. Jo, takže jednoznačně opravdu je tam ta závislost mezi testosteronem a imunitou. Naproti tomu ty korelační studie, ty tam někdy to vyšlo tak a někdy opačně. Jo, takže tam jako to byl spíš artefakt a tam se to zřejmě studovat nedá. Uplatňují se tam nějaký další jevy, který to nějakým způsobem vlastně znehodnotějí. Co je zajímavé, dobře to funguje i u estrogenu, že zrovna, ale tam to funguje opačně u těch samic, že prostě když mají hodně estrogenů, tak mají lepší imunitu. A tam je to robustní, že to funguje i v těch manipulačních studiích, i když se na to podíváte, tak tam jako ten interval spolehlivosti zahrnuje teda i nulu, takže asi to signifikantní jako není, ale ten trend je tam poměrně silný a funguje to, v těch korelačních studiích to dokonce funguje lepší. Tady jako to je signifikantní, ale těch studií je podstatně méně, než kolik se toho dělalo s těma samečkama. Tohle jenom pro zajímavost, funguje to zřejmě i u člověka. Prostě i u člověka je možný poznat hladinu
tričko nebo imunitu toho jedince z jeho morfologie. No, takže i ta samička by dokázala si najít, i ta žena by našla jako muže, který by dokázala rozpoznat, který z nich bude asi imunní a který ne. No, tady to je, tohle bylo dělané jako taková kontrolní studie, kdy jsme kontrola k nějaký jiný studii. V jedné jsme studovali, jak závisí koncentrace nebo jak závisí morfologie na koncentraci protilátek proti toxoplazmě, ale dělali jsme to u těch, kteří byli toxoplazma nakažení. Ale jako kontrolu jsme tam měli ty, co nebyli nakažení. Takže tohle ukazovalo vlastně hladinu těch cross-reagujících protilátek. Těch, kteří reagovali s protilátkama proti toxoplazmě, ale přitom ty lidi nebyli nakažení. Jo, měli málo těch protilátek. A to, co jsme viděli, to nebyly protilátky proti toxoplazmě. Prostě bylo to něco, co byly to protilátky, které taky reagovaly s tím antigenem z toxoplazmy, ale jako jenom kvůli tomu, že tomu byl podobný. No a vidíte, že tam byla hodně silná vlastně závislost jako té morfologie, konkrétně v tomhle případě šířky ruky na hladině těch protilátek. Nevíme, čím to bylo dál, už jsme to nestudovali, ale prostě evidentně se dá, souvisí teda morfologie i s kvalitou toho imunitního systému člověka. Konkrétně u studentů přírodovědecké fakulty. No, proč někdy nevycházejí ty korelační studie? Ono to může být tím, že se tam uplatňují prostě další jevy. Ta míra parazitace prostě může být daná tím, že ty, kteří jsou hodně sexuálně aktivní, ty, kteří mají hodně hormonů, jsou hodně sexuálně aktivní a jsou tím pádem vyčerpaný a můžou být hodně parazitovaný. Jo, že to vůbec nemusí být daný nějakou rezistencí a tak, ale ta příčina a závislost může být jiná. Prostě ty, kteří si samičky vybrali, tak ty potom budou hodně zaparazitovaný po nějaký době, protože prostě si je vybrali samičky a oni se celou tu sezónu jako pářej a pářej a tu a tam si stihnou ukousnout kus trávy. No, ovce se synem mají víc parazitů než ovce s dcerou, prostě to mládě. Ty synové jsou vždycky obtížný a jako je to náročný pro tu samici a tím pádem, jak je vyčerpaná, tak bude mít víc parazitů. Ono to platí i u lidí, když se vzali doba dožití, tak každá dcera prodlouží život té mamince a každý syn ho zkrátí. Nevím, v kolika společenstvích, ale myslím, v společnostech to bylo dělané, ale myslím si, že to bylo v normálních, jako v nějakých západních jako kulturách. Takže ne na nějakých prostě Afričanech nebo podobně, ale opravdu věřím, že kdybychom to udělali i v Čechách, tak to vyjde podobně. Z vlastní zkušenosti vím, že opravdu výchova syna je výrazně náročnější. Samčí signalizace genotypu. Jo, tohle přišel Vadeking, který zřejmě chtěl trůfnout všechny ostatní. A ten přišel s tím, že rezistence není jednoduchý znak, že má mnoho komponent a že vlastně jiný geny jsou potřeba na rezistenci proti jednomu parazitu a jiný geny nebo jiný alely v tom samém genu jsou potřeba na rezistenci proti jinému parazitu. A tím pádem ten samec
prostřednictvím té kresby v podstatě poskytuje té samici mnohem víc informace o tom svém genotypu. No a tím jí umožňuje, aby se si vybrala samečka, který má právě kompatibilní geny s ní samotnou. Jo, samička prostě, a teď potřebuju rezistenci proti malárii, tak si vyberu tamhle toho s tadyhletím znakem. No, skutečně našel korelaci, vzal si, naměřil na těch samečkách nejrůznější znaky a pak koreloval s rezistencí proti spoustě parazitům a našel tam celou řadu jako korelací. No, já tomu vůbec nevěřím. Myslím si, že se jedná o artefakt vícečetných testů. Přitom jako ta práce byla strašně moc citovaná a ono to vypadá hezky, jako jo, člověk by tomu rád věřil, ale myslím si, že to asi už je trochu přehnaný, že to asi pravda nebude. Tak to, o čem jsme si teď povídali, tak to byly indikátorové hypotézy. Jo? A my jsme mluvili taky o handicapech, ale to jsme jenom říkali, že ten indikátor, ten znak, který slouží jako indikátor té kvality, musí být nákladný, že musí toho svého nositele nějak handicapovat. Ale existuje zároveň handicapová hypotéza, která jde ještě vlastně o krok dál. A ta říká, že míra exprese toho znaku, toho epigamního znaku, vůbec nemusí souviset s třeba s rezistencí, nebo vůbec s viabilitou, s kvalitou genů toho svého nositele. Jo, že tam vůbec nemusí být závislost. A přesto to bude fungovat. Stačí, aby to byl handicap, aby to přinášelo handicap tomu svému nositeli. Jo. Takže stupeň parazitace nemusí ovlivňovat míru exprese pohlavních znaků, ale přítomnost toho pohlavního znaku ovlivňuje pravděpodobnost přežití jedince do reprodukčního věku. V okamžiku, kdy teda ta dědivost toho epigamního znaku je menší než dědivost jiných znaků, je výhodný se s handicapovaným rozmnožovat. Pro tu samičku je výhodný si vybrat toho handicapovaného, i když vlastně přítomnost handicapu objektivně jako nekoreluje s kvalitou toho samce. Ono objektivně nekoreluje. No, na začátku sezony nekoreluje, nebo když se narodí ten jedinec. Jo? Ale když se i s tím znakem dožil toho reprodukčního věku, tak už najednou to říká, že musel být zatraceně dobrý ve všem ostatním, když teda přežil. Ale důležitý je, že když teda se s ním ta samice rozmnoží, tak ty její synové by zdědili ten handicap. A to je špatný, tím by se to vlastně vyrušilo, ta výhoda. Takže je potřeba, aby ten handicap měl nižší dědivost. No a pak je to znak, který je jenom u samců, tak už i to naznačuje, že teda bude mít nižší dědivost. Jo, ta síla nebo rezistence, to se projeví jak u samců, tak u samic, ale ta přítomnost toho handicapu, třeba toho velkého paroží nebo těch dlouhých ocasních per, tak to se uplatní jenom u samce. Takže už to jako dává výhodu, takže ve většině případů je opravdu ta dědivost toho epigamního znaku je menší. A samozřejmě optimální je, když je to nějaký handicap, který má nulovou dědivost, třeba utržená noha. Jo, ty mláďata nezdědějí, ale přitom, když se ten samec s utrženou nohou dožil reprodukčního věku, tak v těch ostatních jako vlastnostech musí být
jako hodně dobrý. No jak se to projeví? No, když máme ty mladý samce, ještě hned po té, co se nějak vykulejí z hnízda, tak tam vůbec nenajdem žádnou korelaci mezi velikostí handicapů a třeba mírou rezistence proti parazitům. Jo, tam prostě vidíte, že to má nulový sklon. Jenže na konci sezony už to vypadá jinak, nebo po nějaké době. Prostě ty jedinci, kteří měli velký handicap a přitom byli málo rezistentní, tak ty vymřeli. Nebo to též měli velký handicap, ale měli špatně namixovaný geny, byli to chcípáčci, tak ty vymřeli. Jo? A to bohatě stačí. Jo? Tohle je úplně stejný graf, akorát tady jsem vyznačil tím červeným ty, který vymřeli. Jo? Takže v takovém případě ta korelace tam nově vznikne a pozná se to podle tvaru toho oblaku. Jo? Že to není symetrická elipsa tady kolem té osy, ale je to takový trojuhelník. Jo? Mnoho korelací, které v té přírodě vidíme, má právě tenhle charakter. A to je vidět, že to vzniklo tak, že tady, anebo naopak třeba tady, chybějí body, které tam nejspíš původně byly, ale byly nějakým způsobem odstraněny. Jaký jsou rozdíly mezi handicapem a indikátorem? No ten handicap, ten má obvykle malou či žádnou dědivost. Na to je vlastně selektovaný a vznikají tam třeba geny modifikátory, který tohle nějakým způsobem zajistějí, nebo je to způsobený spoustou vzájemně zastupitelných genů, uplatňují se tam epistatické interakce a podobné věci. Indikátor má velkou dědivost, aby to teda fungovalo. Zprostředkovaná, jako je to ale zprostředkovaný tou dědivostí rezistence. Jo, tím, že prostě se dědí rezistence, tak ty samci, vlastně ty synové dědějí vlastně i velikost toho indikátoru. Jo, ale není to kvůli tomu, jako že by byly geny pro ten indikátor, nebo tak, prostě ten indikátor je, jenom indikuje přítomnost těch genů pro rezistenci. U handicapu ta korelace vznikne teprve v důsledku selekce. Indikátor korelace mezi zdatností a expresí jako u indikátoru ta korelace mezi zdatností a expresí toho znaku je už i před zahájením selekce. Takže v umělém chovu třeba to dokážeme krásně rozpoznat, protože ty indikátory, pakli to funguje na tom principu indikátorů, tak to najdeme i v tom umělém chovu, kde teda nejsou, kde hlídáme, aby tam nechodili dravci a hlídáme, léčíme ty zvířata a podobně, nenecháme nikoho umřít. Pak, když to funguje na principu handicapu, tak tam tu korelaci už nenaměříme. Naměřili bychom je opravdu, kdyby se ty zvířata chovali v přírodě. No a projeví se to i na nějakým, jako na behaviorálních znacích, na chování těch samců. V případě, že to funguje jako handicap, tak samci vlastně mají důvod předstírat, že pro ně znak představuje velkou zátěž. Jako v 19. století takový ty frajírci, jak prostě chodili mladý kluk a chodili s těma hůlkama, jako a opírali se o hůlku, tak
to zřejmě fungovalo právě na principu toho handicapu. Jako jo, že ukazovali, že teda i s tímhle handicapem, které nějak zatěžuje, dosáhli takový jako postavení a ostatní se jich třeba bojejí nebo je respektují a podobně. Indikátor, samci mají důvod předstírat, že pro ně ten znak nepředstavuje žádnou zátěž. Jo, já jsem tak silný, že i s tadyhle s tím jako bez problému funguje. To nevím, co bylo. Tak já se kouknu, co to bylo. Dělalo samo. Tak nesmíme nikdy ale zapomenout, že i parazit je biologický agens a že se snaží odpovídat na evoluční tahy svého hostitele a proti každý zbrani se snaží najít protizbraň. Takže proto jako parazita je pochopitelně nevýhodný, když se ten jako když se žádná samice nebude rozmnožovat s tím parazitovaným třeba. Takže dost často se můžou snažit vlastně to kazit tomu hostiteli a dávat falešný signály. Jo, když se jedná třeba o nějakého parazita, který je přenášený dotykem, nějakým kontaktem, tak proč teda u toho samce jako nenaindukovat znaky, epigamní znaky, nezvýšit expresi epigamních znaků. No, zdá se, že něco takového by fungovat mohlo. Mně ku podivu nejhezčí připadá ten případ s pakomárama, když na podzim někdy je vidět prostě takový hejno pakomáru do strašné vejšky, jako na louce, jako přijdete a tam takový černý sloup stojí a to jsou pakomáři. A ono, to jsou samečci. A samečky jsou někde dole v trávě a tam jako koukají a najednou tam vlítnou do toho a s nějakým samečkem společně už zapadnou a už se spolu pářejí. Jo? A velmi často si vyberou právě samečka, který je parazitovaný, který má na sobě ektoparazita takový červený roztoči. Že prostě nějakým způsobem vlastně je to pro ně atraktivní a vyberou si to, takže prostě zmanipuluje vlastně ten parazit, zařídí, že teda ten jedinec je vybíraný. Jak je to častý, nevím, a myslím si, že právě ten fakt, že v těch korelačních studiích tak moc ty závislosti zase nevycházejí, tak může být daný částečně tím, že prostě ten parazit nestojí se založenýma rukama a snaží se dělat pravý opak. Takže závěry. Výskyt extrémních forem pohlavních znaků může být adaptivní z hlediska obrany proti parazitům. Opravdu říkám, před těma 20 lety tohle bylo strašně populární a spousta lidí tadyhle to studovalo v nějakých jako polních podmínkách a jako určitě na tom byly sepsané 10 000 disertačních prací a podobně. Což je samozřejmě problém, protože v takovém případě velmi často nějaké výsledky vyšly vlastně čistě náhodou, a ty byly publikovaný, takže prostě bych chtělo by se na ty výsledky podívat a udělat nějaký replikovací studie, ale jestli to někdo udělá, nevím. Neměla by být zaměňovaná indikátorová hypotéza s hypotézou handicapu nebo imunokompetenčního handicapu. Zejména teda, až budete dělat u mě zkoušku, tak se snažte
tyhle ty dvě hypotézy nezaměňovat. No a nemělo by se zapomínat na možnosti evolučních protitahů parazita. Opravdu jako ten parazit má mnohem silnější motiv, aby zmanipuloval tu samici, aby si ve skutečnosti toho parazitovaného vybrala. V každé generaci se opravdu ten parazit setkal s hostitelem. Zatímco pro hostitele to neplatí. Ten prostě v některých generacích se s ním potká a jindy zrovna v té dané linii se nepotkali s parazitem. Takže ten selekční tlak na parazita je systematičtější, dlouhodobější a není divu, že si vytvoří nějaký adaptace, který vlastně dokážou ten pohlavní výběr otočit ve svůj vlastní prospěch. To, že těch studií na tady tom je minimum, tak to je věc v podstatě náhody. Myslím si, že se klidně můžeme dožít jako času, kdy zase se budou množit na veliko práce, které budou ukazovat, jak parazit zvyšuje atraktivitu toho parazitovaného, aby teda si ho vybrala jako pohlavního partnera třeba ta samice. Mimo jiný, jako namátkou můžu říct, že třeba toxoplazmy je to naprosto zjevný, že ty nakažený samečci těm samičkám mnohem lepší vonějí u myší. Jo, že na to jsme padli při jedné diplomce tady na fakultě, ale nestačili jsme to odpublikovat, nebo prostě ta kolegyně už dál nepokračovala v tadyhle tom a tím pádem nás předběhli v Singapuru. Kolega to našel na krysách a odpublikoval tadyhle tu studii, ale myslím si, že to bude případ mnoha dalších jako parazitů, že budou využívat i tu možnost zmanipulovat fenotyp toho svého nositele tak, aby si ho spíš vybrala samička. Tak, to je všecko. Máte k tady tomu nějaký dotaz? I když vypnu nahrávání.